Čaute lidi, tady je Zero in the Games a dneska tady jsme u hry Doplňme tu s mojí sestřenicí. Ahoj. A jméno je tajné asi si myslím. Jo. Je tajné? Jo, dobrý. Je tajné. Já jsem ta divná. Jo, ona je moje divná sestřenice. To video jsem vymazala, protože ona to nechtěla. Tohle video nevymažu, takže když bude mít pak námitky, tak už staní. Pokakám se na ní z ní. Takže prostě, tak. Nevím, než mám vysvětlovat tu hru, když tak prostě se koukněte i na Hugiho kanál, ten to taky natáče, ale já jsem o nejznámější. To hodně lidi. A je tady stává i Frodo Pitlík. A jeho jméno není tajné a pozdraví vás. Tak. Takže co? Tak chceš začít ty s tím první slovo, nebo já? Jo, tak já začnu. Mhm, tak můžu. A Frodo se posral, protože neměl u sebe toaleťák. Protože? Proč dáváš furt protože? Protože to můžeš. Ho. Ztratil. Když se posral. Se posral. A taky mu někdo usekl péro. Takže jdeme novou. Co? Tu novou věc už dáváme. Takže, teď začínám já. No, doufám, že tam vážně něco nastavilo, abychom tam mohli vidět. No, takže jaká jsem já a já začnu. Proto nechom tam ještě to schodíš. Proto! Palce. Takže. My tam máme, když tak ještě jednu kameru. Když tak mi to video pošleš, jo? Já to možná bude lepší grafika. No, takže. Ale jsem tam víc já. No, takže teďka já začínám, tak říkám strom. Stál. Ve. No. V lese. Protože. Tam. Čural na strom vedle. Co? Na strom vedle? Strom na strom vedle? Vedle stromu. Víš, nebude blbý světlo. Slunce, jo dobrý, slunce svět. Skončíme tohle větlo, nebo jdeme další? Další, jo, tak počkej, věka já. No jo. Fanoušci. Moji. Milovaný. Milovaní. Se. Nekoukaj. Na. Tohle. Video. Protože. Jsem. Debil. Já jsem si to řekneš. No, takže končíme tuhle věc zase. Takže. Proto? Ty vole, ne! Sejden! Proto? Je. Velkej. Čurák. Ne, co se tam dáš vydat? To pak už si jdu. Píp. Je velkej. Má. Co? Vlas. Je velkej. Je velkej. Rostomilouš. A? Taky. Pořád. Čije? Na. Kajka. Protože. Kajk. A. Sapča. A. Mamka. A. Jirka. Se. Mu. Se mu. Smějou.
No, teďka začínáš ty, že jo? No. Čekaj, ta se jenom. Tenhle, co jsi? Tenhle, co jsi, no, dělej. Stojí. Mým. V mém domě. Protože? Nemá. Žádnou. Rodinu. A? Taky. Se. Mu. Líbí. Frodo. A? Taky. Se. Mu. Líbí. Kajk. A ještě a? Sapčo. A? Teta Simona. A? Jirka. A kdo ještě? Honzik. A? Taky já. Počkej, taky. Kluci. Tak díky, že jsem. V čem? V televizi. Jo. No, tak asi končíme tohle video, protože... Trochu. Takže, pardon. Ale jako promiň, doufám, že se na to mami nebudeš koukat. Hned do tohle videa. Kurva, promiň, já to nemůžu, protože tady to je spousta a tam je do mě. Teďka to chce zničit. Takže, dělej mi to. Hotovo. To prdě. Ty jsi to nevypla. No prostě čau ty lidi a porto vás zdravím. Protože počkat, cože? Tak počkat, já fotím svoje nohy.